Takže na to lidi, tady Pirán, teda vítám vás našeho dalšího dílu z Hunter Kitu. A můžeme rovnou pokračovat tak nějak v tom Galacticraftu, co minule jsme přešli vlastně k tomu, že jsme si nechali udělat tu automatickou firmu na slepičky. Teďkon teda, máme tady jedno kuřátko, tak aspoň se najíme. Ale já si tady stejně budu muset vzít třeba mrkve, to až jedno. Jenom něco, čím se dojíme. Tak a budeme tak nějak pokračovat na tom, že aby jsme se už dostali, někam posunuli, třeba už v tomhle díle někam poletíme, uvidíme. A každopádně chtěl jsem se kouknout, co tady máme. Máme tady ten rocket launcher, fuel loader, do kterého je navedený. Není navedený proud, dobře. Jo, jinak já nevím, jestli jsem vám minule ukazoval, tak jsem to tady už rozjel pořádně. Namnožil jsem to, nevím, jestli jsem to ukazoval v minulém díle, nebo už to. Tamhle jsem množil slepice, ještě to je možná vidět. A tady jsem to trošičku přehnal možná, ale každopádně funguje to. Tak. Co my budeme ještě potřebovat vlastně z toho, než se tam vypravíme, jo? Za prvý. Budeme potřebovat samozřejmě raketu. Tier 2, ne. Tu klasickou, no tohle je ona. Tak budeme potřebovat udělat tu raketu. Což budeme potřebovat teda Rocket Engine Heavy Diplane. To se vyrábí jak ingot kompresor a potřebujeme bronz, aluminium a steel. To je docela dost. Bronz, aluminium a steel, jo. No, což bylo to ten, to aluminium asi v pohodě, ale... Čekat aluminium a... Bronz, ten bude tady. Bronz. Tohle aluminium brás, to nechci. Tohle je alumit. Tyhle, kde jsem měl to? Ale tady mám ještě nějaký jídlo. No, spíme se, ať nás tady neruší ten pavouk. Mám to tady nebo ne? Ale aluminium mám, super. Hlavně, že tady mám automatickou třídičku, že bych ji používal. Takže takhle, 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 to teďka asi potřebovat snad nebudu. Aspoň zjistíme, co třeba ne to. Co třeba ještě není vytvořený. Stringy můžu asi rovnou taky. Ok. Máme teda aluminium, bronz a steel máme málo. Víc steelu nemám, no. Ale bronz tady ještě nějaký. To nám stačí. Aluminium taky. Ještě. Samozřejmě, že ho rosto, že? Problém. Pulverize. Tak moment, není tady něco přehozeného. Jo, modrý, jasný. Červená jde sem. Teď už by to mělo... Jo, už to bere. Přesale. Co tam asi jenom něco přehodilo. Tohle dáme všechno předělat. Jo, už to pulverizuje. Aluminum dust. Super.
Tak. A já potřebuji ještě teda počkat, kde je robit. Neříkejte, že není. Se ho někde nechal. No to je super. No dobře, tak to teďka přejdem, ale... Potřebu stýlu dělat. Budu potřebovat celkem dost. Nějaký železo určitě, jo. Ještě jsme si mohli udělat Iron Golem farmu. No nějaký železo mám, ale že by ho bylo moc. Ale tohle všechno předěláme. Redstone tam byl. Tyjo, teďka jestli redstone nebo uhlí. No. Hele. On není navedený uhlí sem, jo. No dobrý, to pak tohle musím teďka řešit. To zjistíme. Jestli to... Jestli přes uhlí nebo přes to. Enrichment alloy. Si myslím, že to je přes... Steel dust, dobrý. Tak a kolik ještě potřebujeme? Takže by to relativně stejně mě nebude stačit uhlí. Aluminium tady už teda nějaký máme. A... V čem, že se dělají ty platy? Ingot kompresor. Počka to, tak to je normální kompresor, ne? To mělo být normální teda. Schválně. Jo, dobrý. Nám to tady pěkně běží všechno na plný obrátky, jo, nějaký iron tam bude ještě potom, super. Manilium, takže steel se nám bude taky dělat. To je super duper. No, takhle jsem si tady vlastně chodil. Vždycky. Taky jsem si tady pak takhle vlašel nahoru. A takhle jsem tam střílel slepičky. Jo, my jsme zatím mezi tím, pak si musíme pořídit ten druhý jetpack. Že já vlastně tady mám oxygen, tady jsme pak mohli plnit vlastně ten. Jo, empty liquid, jo, aha, tady je compressed tin. Takže ještě tin budeme potřebovat. Na to pak aspoň založíme další česku, no. Tin ingot. Manilium jede. Akorát mě tady nebude stačit uhlí. Tady kompresor. My budeme potřebovat teda ještě udělat. Rovnou uděláme nějaký ty. Z toho tinu, neříkám, že to budu zpracovat všechno, ale aspoň něco. Oxygen vent, tyjo. Tin a steel. Jen tak jako kouknu, co všechno tam budeme stejně potřebovat. Jasný. Jasný.
Steel, hodně steelu. Že možná i to, co tady mám, tak je málo. Co to tam pulverizuje teďka? Vidíme, pak tam snad skočí hnedka ten kompresor. No to žere docela dost, koukám. Máme tam jungle dřevo, máme určitě. Jo. Tam hodíme stáček jungle. Kompresor. Tak prozatím stačí, pak si vypálíme další. Teďka nějaký aluminium dáme. Aluminium. No já to mám do školy ještě. Přepálíme rovnou. A na to pak uděláme samostatnou česku, bych to asi viděl. Ona se to pak třeba využije časem, tyhle ty všechny čestky. Zatím teda funguje tohleto, ale časem se to udělá i na druhé straně. Ale prozatím to necháme takhle. Je to připravený. Takže budeme moci jenom rozšiřovat. No v tom je trošičku guláš, možná by se to dalo sjednotit, ale asi jedno. Hlavně, že se v tom pak vyznám já, je to. Děláme víc toho železa. Steel dust. Mám ještě někde electric furnace. Cool. Tady je jenom ta electric furnace. No tak aspoň něco. Nějaký steel už tady máme. Dekompresor tady. Fajn, tady taky něco už máme. Tak tady dáme steel dusty. No a ještě to rovnou vyzkoušíme. A ono by to... Počkat. V ingot kompresoru se to taky dělá, takže... Bronz, aluminium a steel. Tak počkat, ale když dám bronz, steel a aluminium. Kolik to udělá? Když to udělá jeden plátek, tak to máme na dost. No fakt, že jo. Ty kráso, no tak to bude. Takže pro bronz potřebuju. Jo, já nemám bronz, aha. Ale bronz se dělá z čeho? Compress set. Bronz.
Ježiš, fakt. Jak se dělá bronz, to je slitina, železa a... Kde materiály? Ne. Bronz. Ale jak se dělá, by mě zajímalo. Takže by to byla ta třetí. Smelting, to byla ona. Tři kopry a jeden tin. Poměru 3:1, jo. Takže když dám 50, mám nějaký vypálený tin, jo, mám. Nebo něco, co se dobře pamatuje, to je jedno. Každopádně, teď se ukáže, jaký jsem krásný počtář. 50 děleno třema je nějakých. Ty vole. 25 je půlka. Jo. Ne, se nepotřebuju. Už to dělat složitěji, že až máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15. Počkáme, až se tam něco předělá. Nevím, kolik tam toho bylo, to je jedno, ono se to smíchá nějak. Tak super, no tak to moc nemáme, ale ok. Takhle, tady máme něco vyrobeného, něco jo, ale moc toho není. Šest stýlů uděláme. Já, molten bronze. 9 mě tam zbylo. Tak to vyjde akorát. Raz, dva, tři. Přepneme to asi na ty, ne? Přepneme to na kostky a je to. To jde rychlejc. Ale mělo by to jít, ne? Ať je to z čeho... Ne, počkat. Tam to je už bronz. Ještě tam přidáme teda. Block of bronze. 10, tak aspoň 5 máme. No,
Moc rychle to nejede, ale ok. Hele, on tam nejde tam nějaký vylepšení dávat. Mám nevím, že tam něco šlo, ne? No to bylo asi u něčeho jiného zase. Si zase pletu. Bronz. Jo, super, mám 3. Heavy duty plate. Tak a tady bude potřeba co? Ty od těch je potřeba. No já bych to viděl asi, no ne je to. Že stejně v tomhle díle se asi daleko nedostane, protože už natáčíme nějakých 20 minut. Takže tohle to asi trošičku upustíme od toho. Hele, tin bude taky potřeba nějaký. Neříkám, že tolika, ale aspoň třeba těch 12 ještě neděláme. Aluminum taky ještě doděláme. Ale koukneme ještě, co budeme potřebovat. Takže empty liquid calister, takže budeme potřebovat tin a steel. 6 tinu. Jo a tin. Tyjo, takže tinu budeme potřebovat hodně. Jo, pojďte dál všichni. Tak. Jasný. A sklo tam bylo, že jo. Tady máme sklo. 2. Vyrobíme si zatím další věci, ať se někam posuneme. Selek. Takhle to tam bylo. Takhle. No a nahoře steel, že jo. Dobře, tak komprese ty ještě potřebujeme, super, tak to akorát dává. Nahoru steel. A takhle, takhle. Tady máme liquid canister a já si myslím, že to funguje skrz tu rafinery. Jo, super, tak zatím my tam vlastně doplníme palivo. Jo, a vlastně my to palivo pak můžeme dát do toho fuel loaderu. A tím nabijeme vlastně tu raketu. No, co pak budeme potřebovat? Budeme potřebovat parašuté, canvas, takže stringů hodně a nějaký sticky. No, za stolik stringů, no, co máme. Sticky. Sticky tiky. Canvas budeme potřebovat teda 3x, jo. Tak. Tak máme jeden padák. Oxygen gear budeme potřebovat taky, takže oxygen pipeky, to potřebujeme to. Sklo. Ale dáme tam rovnou jetpack. Jo, hydrogen potřebujeme, ale z toho máme oxygen, jasně. Takže. Tady máme kolik? 14. Takže ještě 15. 16. Mělo stačit. Ne. Kolik je potřeba na ten gear? 5, ježiši, steel, tin, oxygen vent, takže steel a takhle, tin, super,
No to ty nové potřeba taky nakonec docela dost, koukám. To tam bylo potřeba minimálně dvakrát. Tak. A budeme potřebovat tohle, tin kanistr, tři tiny a čtyři stýly, super. Stýl. Tak jo. Nějaký stíly tady už aspoň máme. Předěláme ještě takhle, aspoň ty dva ať máme. Čtyři stíly, tři tiny, co bychom splňovali. Tin kanistr. A to dělám dobře. Nedělám. Opačně tyhle ty dvě věci dobře. Oxygen pipky. Přejeme teda takhle. A takhle máme oxygen gear. Ten oxygen gear to pak patří vlastně na... Ty jo. Tady. Já jsem si říkal. Potřebujeme se vlastně, my si potřebujeme vybavit. Tady je oxygen gear. Pak potřebujeme vlastně, když sem dáme ještě padák. Tohle tak nějak potřebujeme vyplnit. Tenhle radar teda nepotřebujeme, tohleto. Ten frekvenci modul, jo. Ale potřebujeme vlastně tohle ještě a tu mask. Ale to se dělá, myslím, to je taky jednoduchá. Oxygen mask, jo. To je v pohodě. Jo, to bude. Tak, helmu. Máme masku. Tak, tady máme masku a teďka potřebujeme ještě vlastně ty vzduchový ty. Tohleto. Oxygen tank, takže potřebujeme tin kanistr, compressed steel a red wool, jo. Tak na to potřebujeme ještě ovce, super. Ale nemám ještě nějakou červenou vlnu. Če, tady je 7. Hele, ale mě jsou nějaký kytky, tuším. Tady jsou stromy. Mrké. No, tady je něco, co by se dalo třeba pak využít. Asi ne. Počkej, tady máme tohle, co to tady... Ale ne, nemám tady barvy, asi červený. To je škoda. Já nevím, že jsem někde měl, byl na kytkách nebo něco. Jo, aha. Mám červený. Ty a compressed steel tady mám nějaký. Tin kanister se taky hodí. Mám tady vlnu. No super, jo, ono stačí zajít sem. No, ono stačí zajít do té zadní čestky a člověk má všechno, co potřebuje, že jo. Dobrý, takže máme vlnu. To je super. Jo, jinak.
Takhle. Fajn. Dělám ještě z toho aluminia. Když už tak už. A cože tam potřebujeme? Dolů. Dolů potřebujeme. Tohle. Pak vlnu. A pak ten kanistr. Jo. Potřebuju ještě dva ten kanistry, což dá úplně akorát. Super. Ten kanistr. Červenou vlnu. A steel dolů. Bomba. A teďka vlastně my tady bychom měli načerpat. Aha. To je elektronik separát. Tady potřebujeme ten tady potřebujeme ten oxygen kompresor. Ale ten máme vyrobený, ne? Počkej, tady pošleme zase nějaký věci. Tím tam pošlu iron asi, jenom ať se mě to neto. Redstone asi taky rovnou. Baza. Hele, neměl jsem fakt ten. Ne, to byl hydrogen generátor ještě zase. Takže mi potřebujeme udělat oxygen kompresor. Ne, oxygen kolektor. Ty a tak teďka nevím, počkat. Dekompresor? Ne. Kolektor to bude. Že ten sbírá, jo. Takže potřebujeme oxygen vent. Oxygen fan, no to je pěkný. To je super. Takže již potřebujeme oxygen fan. Ten redstone jsem tam teďka poslal, že jo? A už tam dojel, super. Už natáčíme docela dlouho. Budeme muset stejně rozdělit na víc dílů. Uvolníme místo v inventu aspoň. Tak. Takže to tam bylo, si taky prdla pamatuju. Tohle potřebuji dolů, jasný. Basic wafer a compressed steel nemáme. Tididun. 16. Zase tam přihodíme nějaký dřevo, nefunguje uhlí. Nevím, že jsem to zkoušel, že nefunguje, ale... Tak vezmeme rovno i dřevo. Schválně. Jo, funguje uhlí. To je dobrý. Už zase nevím, jak to tam bylo, každopádně vím, že tam potřebuju basic wafer. Zase opačně, super. Tak, tin kanistr, aluminium, 3 stýly. Fajn, aluminium máme, stýl taky. A
tady to zase ještě, takže já potřebuji ten vent udělat dvakrát. To je steel a... Fajn. Ty osaďte se, že to pak bude ten druhý. Ne, já si myslím, že tohle je vložené na ty komory. Oxygen kompresor. Ne, tohle sbírá kyslík ze stromů a z těchto těch věcí. Počkej, nemůžu se na to kouknout. Oxygen. Ne, co se stane, to já chci. Tady to. Počkat momentíček. Já se jenom radši podívám, protože pak abych nelitoval toho. Nebo jinak, jak se tohle jmenuje? Heavy Oxygen Tank. Fine, Heavy Oxygen Tank. Jasný, jak vyrábí se, to víme, ale... To mě tak nějak neto. Work same as me. Oxygen kompresor potřebujeme. Takže steel, aluminium, bronz a tohle to teda potřebujeme. Fajn, takže potřebujeme udělat ještě tohleto. Já nemám zase žádný cín. Bude muset chodit nebo jít zase na nějaký branchmine, protože mě začínají docela docházet ty. Vidíš? A tady jsem to špatně dopočítal. Fajn. Teď už by to se mi mělo povíst. Tohle tady potřebuju. Compressor tin. Steel. Máme tohle. Schválně, dáme tam takhle steel. Aha. Tak nedáme. Teď jsem si pomohl. Stačí na to, aspoň doufám, tam to ne. Jasný, ale já potřebuji kompresor. Jo, 4, super. Oxygen kompresor. A my potřebujeme teda tuhle tu helmu dát. Nebo ten, já tomu říkat helma. Doprostřed. Sem přijde to aluminium. A dolů bronz. Super, máme oxygen kompresor. Jo, a my sem dáme no enough oxygen. Jak no enough oxygen?
Tak moment, to musí nějak... Hrát tu, ne. Tady naženeme proud, jasný. A my když podpovedeme teda oxygen pipky. Zkusím něco jenom. Když povedeme oxygen pipky. Jo, super. Takže z tohohle mě může jít. Kyslík do toho. Jo, už se dobíjí. Super, tak to je bomba. Tak a my takhle můžeme dobít vlastně ten. Jo. Tak se mě to povedlo pěkně docela. Akorát to udělá minuty trošku. Takže ne, ne zrovna teda. Zhledově pěkně, ale... Nějakým způsobem, aspoň nám to pěkně jakoby tak nějak bude šlapat. Jo, tady se nám to dobíjí. Že tady by měl pomalu ustupovat. No, OK. Takže tohle by bylo. A to máme tak nějak připravený, řekl bych asi všechno, co jsme potřebovali. Víc si myslím, že teď momentálně asi nepotřebujeme. V příštím díle v podstatě postavíme už jenom raketu. A pak už se budeme moc vydat asi do vesmíru. Myslím, že budeme mít připravený všechno. Tady máme všechno, tady budeme mít ty. Fuel loadery samozřejmě, pak se něco bere sebou na tu raketu. Bomba. Dobraš. Tak jo, tak já doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud ano, zanechte like, pokud máte odběr, určitě budu moc rád. Budu pro vás točit dál a mějte se jak jinak, než krásně. Čus čus.